Zdravím všechny diváky, hráče, nehráče, všechny fanoušky tohoto kanálu, doufám, že nějací tací jsou. U dalšího dílu mé série Last Day of June, poslední den June. A je to nádherná indie hra od vývojového studia Ovosonic. No a naším úkolem je zachránit tady krásnou June od smrti. Jestli neznáte, přesně děje těžko vysvětlovat, podívejte se na ty díly předtím. No a my pojďme zkusit teda zabránit druhé bouřce, která čekala ten páreček, jen se vracel od té řeky. První byl vlastně ten kluk s balonem, toho jsme vyřešili, no a teď je tam ta paní, co jela s autem s těma krabicama, oni si tam někde vysypali a zrovna to byla náhodička, že ten Karl, myslím, že se jmenuje Karl, ta hlavní postava, a June se vraceli od té vody a to byla druhá jejich překážka a zas tam chytli ten smyk. Takže naším úkolem bude teďka zabránit tady té druhé bouračce, tak pojďme na to. Dobrá, takže půjdeme na to, akorát já jsem to moc nesledoval, to jsem teda teďka nepochopil, ona si prohlížela ten to album s těma fotkama. Já jsem si teda napřed myslel, že tam byl na těch fotkách, že tam byla ona na těch fotkách s tím lovcem, ale potom šla vrátit ten otvírák k tomu Karlovi, jak já mu říkám, tak mám takový pocit, nebyl tam on na těch fotkách. Mně to tak pak přišlo, jako že ona odchází z toho města a trošku je smutno po tom Karlovi, tak to teda teďka, že by to byl takový proutník.
Mhm. Tak to asi nepůjde, že? Dobře. Že jí to tam stejně nepůjde dát přes ty listy, co tam jsou napadaný před tím autem. Rychle, to já jsem si to myslel. Podle mě není doma, protože ten s klukem pouští draka. Jedno... Hele. Toto by se mně hodilo. Musím jít za dědou. Tady jsem si myslel, že požádám toho dědu, kdyby mě počil ten vozík a nepožádám, on se mnou akorát pozdravil a to bylo celý. Co ty pejsku? Ty taky ne. Tady taky ne.
Tak náhodou, asi taky nic. Podívám se, co ten myslivec, a jinak se musíme si mrknout podobně, jestli tam nemám někde hrábě, no tak v každém normálním baráku nebo na každý prostě ze zahradou jsou hrábě. Ne, to je taky jako jalovej. S tím taky nic nebude. Tady jsou ty hrábě. No, dívej se, tak já jsem to obešel celý a teď jsem našel. Neboj se. To se mi nezdá, že by to bylo tak jednoduché. Každopádně můžu teďka otevřít z této strany. Toto. Tak to tady všechno otevřu, ne? Jsme na vesnici. Totiž se nechci vracet k tomu autu, protože tam si myslím, že nasednu do auta, odjedu a narazím do nich, že? A budete vyřešený. Takže to jako tady musí být někde nějaká... jiná zápletka. Hele, tak co, dá se toto... dá se to pohrabat? Tam už se jít nedá. No, tam to taky můžu zkusit hrabat, ale to k ničemu nebude. Jdu ještě zpátky dolů na tu pláž. Ha ha ha!
Ještě mě napadla jedna věc, půjdu vrátit ty hrábě a před tím odjezdem se půjdu se všema ještě jednou rozloučit, třeba se stane nějaká mimořádná aktivita. Třeba budou něco chtít. Takže to sem vrátí. Hele, tady jsou kolečka, ty nemůžu použít. Že bych ještě začal odvážet to listí. Tady je zákaz chození psům. Ten pes je tam ale jak přibitej. Hele, kolo. Nemůžu jít někde na kole? Nemůžu jít. Tak nic, se běhnu dolů na pláž. Všem řeknu ahoj, sednu do auta a třeba to bude blbě, no. Tak pak budu vědět, že jsem tu chybu udělal někde úplně na začátku. Tak jo. Oni tady někde ten balón potom klukovi, on hodil ten balón, našel ten, jak se to jmenuje, toho draka. No, ona fakt to těžce nese, že ten Karl, nebo jak já mu říkám, je s tou Jane. June. Naposledy dědovi zkontroluju toto. Hele, co tady máš? Kladívko, no ale, hele. Sekerku, ale já bych potřeboval ten vozík. Tak nic, ještě se budu rozloučit s myslivcem, řeknu mu jednou ahoj a jedu, no. Tady ještě nějaká jiná interakce, se psem žádná. Tímto taky žádná. Myslím, že jsem tady furt střílí. To mě taky nikam nezavede. Ukáž. Hele. Třeba tam je jako jedna vzpomínečka nějaká, nebo něco. Jak já se dostanu hír. Naložím to auto. Chápu. Provazy bys chtěla, že? Tak ukáž, zajdem ještě dolů za dědou. Jestli nám nedá pro vás. Oh.
Tak to teďka nechápu. Já rozumím tomu, že u mě nechce dát ten provaz. To já mám teďka jako změnit ten děj toho kluka, aby dělal něco jiného. Potřebuju ten provaz. Když ten provaz nevezmu, no zkusíme to. Vyjedu s tím provazem, bez toho provazu, a já si myslím, že se mě to cestou vysype. Nechápu, jestli prostě mám teda jako asi doleva, ne? Jestli mám něco změnit v té pevné vzpomínce. Tak já ještě se zajdu podívat tady za tímto. Aha. Dobrá, takže tady ukončíme tuto epizodu, já si myslím, že zatím toho bylo dost, jedno víme teda, že jednak se musíme zbavit toho kluka s tím balónem, nebo tak, musíme nějakým způsobem jinak zaměstnat kluka s tím balónem, aby nám nevběhl do té ulice, protože děti si obecně na silnici s balónem hrát nemají. To je samozřejmě příčina plno dopravních nehod. No a další věc je, že teda on si sice v tom našim způsobu výkladu události šel pouštět draka s tím dědou, ale potom chyběl ten provázek té holce,
aby si přivázala ty krabice na to auto. Takže příští epizodě zkusím napřed změnit děj události tohoto kluka a pak se podíváme, když to bude, případně jakým způsobem to bude mít vliv na tu holku. No a pak vlastně úplně v konečném důsledku na ty dva, na toho Karla a June. Ale to až v té příští epizodě, takže určitě se přijďte podívat, budu se těšit. Zatím, čau. Thank you.